Ahoj všichni, vítejte u další soutěže. Díky vám má krabicové království již přes 500 odběratelů a tak jsem si řekl, že pro vás připravím něco legendárního. A máme tady legendárního Jamese Bonda, agenta 007. Hra je určená pro jednoho až pět hráčů, nejnižší doporučený věk je 14+, plus a herní partie vám zabere nějakých 30 až 60 minut. Jedná se o kooperativní deckbuildingovou hru, která obsahuje 600 karet, z filmů jako je Goldfinger, Golden Gun anebo Casino Royale. Vaším úkolem bude najímat různé hrdiny z těchto filmů a plnit co nejvíce misí, abyste následně mohli zvítězit a porazit padouchy. Nyní si řekneme, co je potřeba udělat k tomu, abyste si o tuhle tu pěknou krásku mohli zasoutěžit. Takže pojďme na to. Před vámi nyní leží tři jednoduché úkoly, jak se zúčastnit. Tím prvním je kliknout na to se mi líbí na stránce Krabicového království na Facebooku. Tím druhým kliknout na odebírat tenhle YouTube kanál. A třetím napsat do komentáře, na jakém nejzajímavějším nebo nejneobvyklejším místě jste hráli nějakou deskovou hru. Může to být v garáži, v lese, v paneláku někde na střeše. Prostě nějaké zajímavé místo, kde jste si zahráli jakoukoliv deskovou hru. Soutěž jako taková poběží do 2. čtvrtý, tedy do pátku do půlnoci. Takže do té doby máte ještě dost času, abyste se zúčastnili a zahráli si o tuhle velkou hru. Na závěr bych rád poděkoval Fantazii obchodu za poskytnutí téhle krabice do soutěže a vám přeji hodně štěstí, snad vyhraje ten nejlepší. Mějte se!